Ahoj přátelé a kamarádi, dnes takové krátké minutové videjko z krásné Lípy z náměstí, kde je podnik, který jsem chtěl už dlouho navštívit, a to je čokoládovna Mana. Pojďte se tam se mnou podívat. Tak vcházím do čokoládovny, která je plná vůní, a je tady paní Iveta, kterou představila. Já jsem už na to, dobrý den. Dobrý den. Já jsem z Prahy. Paní Iveta je tady z Křivský. Máme krásné Lípě. A neuvěřitelně umí nabízet věci. Já jsem si fakt nechtěl nic dát, ne že bych si jako nechtěl nic dát, já bych si chtěl něco dát, ale já měl tak obrovskou snídaní tady v hotelu naproti, že jsem úplně, no to se nechtějte dívat, jaký mám břicho, ale stejně mě paní Iveta přesvědčila na spoustu dobro, dala mi tady toho spoustu ochutnat, musím říct, že to jsou samý dobroty. Takhle, podívejte se na tu obrovskou škálu a ani nechtějte ode mě všechno slyšet, co tady dělají, na to si přijďte sem sami. Chce to tak půl hoďky si tady jako nechat v tom malém krámečku, protože vám paní Iveta bude spoustu věcí tady jako představovat a potom vám to tady naloží na váhu. Ještě jsem neplatil, tak uvidím, jak to zatíží moji peněženku, ale jestliže mě uvidíte v příštím videu, tak jsem to přežil. Ale určitě to stojí tak, za to. Ano, stojí to za to. Přesně, všechno tady dělají krásně, vidíme tam to logo, sice to máme obráceně, musíte si to zrcadlově otočit, ale to zvládnete. Takže krásná Lípa čokoládovna Mana, máte otevřeno každý den? Každý den, od 9 do 5. Mimo soboty, neděli? Všechno, i v sobotu, i v neděli. Pořád, jsou tady celý rok. Ano. Tak si sem vyjeďte na výlet, krásná Lípa je krásná, je tady i pivovar Falkenstein, takže nejdřív možná pivečko, hermelínek a potom to tady zakončit dobrým kafem s paní Ivetou. Čokoládou horkou. Nebo čokoládou horkou. Ano. Tak já už jdu na to, mějte se krásně. Pravice. Ahoj, Dušan je tu jako mějte doma. Mějte se, děkuji, nashledanou.